Yeah, this dude just stole it. Yeah, he stole it. Om namo bhagavate vasudevaya. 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 Om namo bhagavate Mato pyanam tat parata parasmat Svarga pavarga dipate na kinche Yesam kemasyat itare na tisham Akinchananam mai bhakti bhajam Akinchananam mai bhakti bhajam Mato pyanantat parata parasma Mato pyanantat parata parasma Svarga pavarga dipate na kinche Svarga pavarga dipate na kinche Yesam kimasyat itarena tesham Yesam kimasyat itarena tesham Akinchanana mai bhakti bhajam Akinchanana mai bhakti bhajam Matapyanam tat parata parasma Matapyanam tat parata parasma Svarga pavarga dipate na kinche Svarga pavarga dipate na kinche Yesam kimusyat itarena tesham Yesam kimusyat itarena tesham Akinchananam mai bhakti Bhakti bhajam Akinchanana mai bhakti bhajam Matopyanantat paratak parasmat Matopyanantat paratak parasmat Svarga pavarga dipater na kinchit Svarga pavarga dipater na kinchit Yesham kimusyat itarena tesham Yesham kimusyat itarena tesham Akinchananam mai bhakti bhajam Akinchananam mai bhakti bhajam Matopyananta paratak parasmat Matopyananta paratak parasmat Svarga pavarga dipatena kinchit Svarga pavarga dipatena kinchit Yesham kimusyat itarena tesham Yesham kimusyat itarena tesham Akinchananam mai bhakti bhajam Akinchananam mai bhakti bhajam Matopyananta paratah parasma Matopyananta paratah parasma Svarga pavarga dipatena kinchit Svarga pavarga dipatena kinchit Yesham kimusyat itarena tesham Yesham kimusyat itarena tesham Akinchananam mai bhakti bhajam Akinchananam mai bhakti bhajam Doing a lot of tricks today. Ladies. Okay, blood. Matopyananta paratak parasma. Matopyananta paratak parasma. Svarga pavarga dipatena kinchi. Svarga pavarga dipatena kinchi. Yesham kimusyat itarena tesham Yesham kimusyat itarena tesham Akinchananam mai bhakti bhajam Akinchananam mai bhakti bhajam Mata Mata
Tara. Ode mě. Api. Api. Do konce. Do konce. Ananta. Ananta. S neomezenou silou a majestátem. S neomezenou silou a majestátem. Parta pasma. Parta pasma. Vyšší než nejvyšší. Vyšší než nejvyšší. Svarga pavarga adipate. Svarga pavarga adipate. Může obdařit štěstím. Může obdařit štěstím. Jaké lze získat v nebeském království. Jaké lze získat v nebeském království. Osvobozením. Osvobozením. Či užívání vzhmotného pohodlí, či užívání vzhmotného pohodlí a následným osvobozením. A následným osvobozením. Na, na, ne, ne, ne. Kinči, kinči, cokoliv, cokoliv. Jsem, jsem, jichž, jichž, kim, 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 jaká potřeba, jaká potřeba. U, o, o, sját, sját. Může být. Může být. Tittarena. Tittarena. S někým jiným. S někým jiným. Tisam. Tisam. Jich. Jich. Akinčenánam. Akinčenánam. Bez potřeb či bez vlastnictví. Bez potřeb či bez vlastnictví. Mají. Mají. Mě. Mě. Bhakti bhajam. Bhakti bhajam. Odaně slouží. Odaně slouží. Translation. You do. Yeah. Můj majestát je neomezený. Jsem všemocný a mé postavení je vyšší než postavení pána Brahmy a pána Indry, krále nebeských planet. Jsem také tím, kdo udílí veškeré štěstí získané v nebeském království a osvobození. Brahmanové od mě přesto nežádají hmotné pohodlí. Jsou velmi čistí a nechtějí nic vlastnit. Pouze mi odaně slouží. Proč by měli o hmotný prospěch žádat někoho jiného? Význam. Zde je uvedena dokonalá brahmanská kvalifikace. Akinčanánám mají bhakti bhajam. Brahmanové se neustále věnují odané službě pánu a proto nemají žádná hmotná přání a nevlastní žádné hmotné věci. Chaitanya Charitamrita Madhya 11.8 vysvětluje Chaitanya Mahaprabhu postavení čistých Vaishnavů, kteří si toužebně přejí vrátit se domů zpátky k Bohu, Nishkinchanasya Bhagavat Bhajanon Mukasya. Ti, kdo se skutečně chtějí vrátit k Bohu, jsou Nishkinchana, netouží po žádném hmotném pohodlí. Shri Chaitanya Mahaprabhu varuje Sandarshanam Vishainam Atayoshitam Chaha Hantahanta Vishabakshanato Vyasádhu. Hmotný přepych a smyslový požitek v podobě společnosti žen jsou nebezpečnější než jed. Brahmanové, kteří jsou čistými Vaishnavy, neustále slouží pánu a jsou prostě jakékoliv touhy po hmotném zisku. Neustívají polobohy, jako je pán Brahma, Indra či pán Shiva, aby obdrželi hmotné pohodlí. Nežádají o hmotný zisk ani nejvyššího pána. Z toho plyne, že brahmanové jsou nejvyšší živé bytosti tohoto světa. To rovněž potvrzuje Shri Kapila ve Srimad Bhagavatamu 3.29.33. Tasmán majarpitá šíša kriyártátmá nirantaraha majarpitátmanah pumso mají sanyasta karmanaha napašyámi param bhutam akartuh samadarshaná. Brahmanové se neustále odevzdávají službě pánu svým tělem, slovy a myslí. Neexistuje lepší osoba než brahmana, který jedná tímto způsobem a odevzdává se nejvyššímu pánu. Om Gyan Timranasya Gyanana Salakya Shakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurve Namah Shri Chaitanya Manovistam Stapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kanamayam Dharati Svapadantikam Vandeham Sri Gurau Sri Yutapadakamanam Sri Gurum Vaishnavamscha Sri Rupam Sagarjatam Saginaraganatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam
Sri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Srivisakam Vitamscha Hi Krishna Karuna Sindhu Dina Bandha Jagatpate Gopesa Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Visabhanu Sutta Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatirubhyecha Kripasindubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sri Vasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare In the Ramayana there's a passage where it is described that after Lord Ramachandra left for the forest, the entire kingdom plunged into depression. V Ramayaně je popsána pasáž, kde je vlastně popsáno, jak když pán Rama opustil, odešel do lesa, jak celé království upadlo do deprese. And at one point, the sages told Bharat that he should now accept the kingdom. A v jedné fázi ti mudrci radili Bharatovi, že by měl přijmout trůn. Because it could not go on without a king. Protože to takto nemohlo pokračovat bez krále. But Bharat was very determined. He didn't want to accept the throne and he wanted to go to the forest to bring Lord Ramachandra back and crown him as the king. Ale Bharata byl velice odhodlaný, on vlastně nechtěl ten trůj přijmout, chtěl se vydat za Rámou do lesa a žádat ho, aby ten trůn přijal. So Bharat's plan was to go to the forest and bring with him all the dignitaries and everything and have the coronation right there in the forest itself. Takže Bharatův plán byl jít za Rámou do toho lesa, přivést tam s sebou všechny ty osobnosti a všechny ty parafinálie a rovnou tam Rámu korunovat králem. And then return with Ram in front of an army accompanied by so many brahmanas and dignitaries. A potom se navrátit v tom průvodu těch mnoha bráhmanů, velkých osobností a vojáků zpátky v čele s Rámou. So basically anybody who mattered in Ayodhya was part of the party that went to the forest. Takže v podstatě kdokoliv v Ayodhya něco znamenal, tak byl součástí toho průvodu, který se vydal do toho lesa. All the wives of King Dasarath were there. Byly tam všechny manželky krále Dasharathy. Kausalya and even Kaikeyi. A tam Kausalya a dokonce i Kaikeyi. Anyway, they traveled and with this huge army with many elephants and it said like hundreds and thousands of soldiers on horses. Takže oni takhle cestovali s tou obrovskou armádou a mnoha slony a bylo tam tisíce a stovky vojáků on the horses? Na koních. So anyway, I won't describe the whole thing because it goes into a lot of detail, but they came to the ashram of Bharadvaj. Takže když to zkrátím, tak oni přišli do toho ášramu Bharadváže. And the sage Bharadváž was very happy to receive them. A mudrc Bharadváž byl velice rád, že může přivítat. But first he asked Bharat, he said, why have you brought such a big army? Are you planning, you are not meaning any harm to Ramachandra, is it?
Ale první věc, kterou se ho zeptal, je, proč si přivedl takovou obrovskou armádu? Nechceš snad Ramachandrovi ublížit, je to tak? And Bharat said, no, please don't think of me like this. I could never ever do anything to harm my brother. He is my lord, he is my guru. A Bharat mu říkal, ne, v žádném případě tak to nesmýšlej, protože já bych v žádném případě nikdy nemohl Rámovi ublížit mému bratrovi, který je mým guruem a starším bratrem. So in this way, and Bharadvaj accepted that. Tímto způsobem to Bharadvaj přijal. So then Bharadvaj says, but you please must stay one night as my guest. Ale Bharadvaj mu řekl, prosím, aspoň jednu noc musíš zůstat jako můj host. And they had arranged that the soldiers were a little bit at a distance from the camp, from the ashram of Bharadvaj. A oni zaranžovali, že ty vojáci byli trošku dál od toho ashramu Bharadvaje. But Bharadvaj called for all the soldiers as well. Ale Bharadvaj taky nechal zavolat všechny ty vojáky. And then Bharadvaj began to chant mantras, and he chanted mantra after mantra. And he invoked an incredible situation with his mantras. A potom Bharadvaj začal zpívat mantry, jednu mantru za mantrou, a to způsobilo neuvěřitelné věci. He arranged for a river of mango juice and a river of sweet rice. Zaranžoval, že tam najednou začala téct řeka s mangovou šťávou a sladkou rýží. And then he arranged that for everyone everything would be provided. A poté zařídil, aby každý měl všeho dostatek. And for the brahmanas he provided very nice cottages. Brahmanům poskytnul velice pěkné chatrče. And everything was there. All the paraphernalia for worship and very clean and pleasant places to stay. A nic tam nechybělo, byly tam všechny parafinálie. Uctívání, bylo to velice čisté a příjemné místo k pobytu. Pots with water, because without, you know, water Brahminical culture stops. Byly tam nádoby s vodou, protože bez vody ta brahmanská kultura nemůže fungovat. And basically he had Vishvakarma build the entire camp. V podstatě nechal Vishvakarmu, aby celý ten tábor postavil. So it was a little different tabor than the tabor where we usually stay. Je to trošku jiný, byl to jiný druh tábora než tábor, v kterém my běžně pobýváme. With the word tabor, I'm immediately thinking other things. Když slyším to slovo tábor, tak si okamžitě myslím na jiné věci. This tabor was built by Vishvakarma, not by the communists. Tento tábor byl postaven Vishvakarmou, a ne komunisty. So then, you know, the interesting, well, then Bharadvaj, he chanted mantras and mantras, and he involved practically the whole universe in making arrangements for this army. Takže Bharadvaj začal zpívat mantru za mantrou a v podstatě zapojil do té péče o tu armádu celý vesmír. So for the soldiers he called different apsaras. A pro vojáky zavolal různé apsary. And it said that every soldier had 15 ladies. Bylo řečeno, že každý ten voják tam měl 15 dám k dispozici. Who helped them to take bath because they were all covered in dust and massaged and all these things. Served them. A tyhle ty dámy je masírovali, protože umyli je, protože byli pokrytí prachem, masírovali je, sloužili jim. And he also arranged that the gardens of Nandanandan, that they would manifest there in that particular place from the heavenly planet. A také zaranžoval, že se na tom specifickém místě zjevily ty zahrady Nanda. And the soldiers, they just were totally satisfied. A všichni ti vojáci byli úplně spokojení. They said, we'll just stay here, we don't want anything else. Oni řekli, ne, my tady prostě jenom zůstaneme, nic jiného nechceme.
We don't worry about Ram, we don't worry about anything, we just, we've got what we want. This is it. My se nestaráme už víc o Rámu, o nic jiného, my jsme prostě dostali, co jsme chtěli, takže to je tak. The Brahmanas were very different. They were simple. They were like in their cottages and happy to have a clean place where they could nicely perform their sadhana. Ale Brahmanové byli odlišní. Pobývali v těch chatrčích na tom čistém místě a byli rádi, že mají pěkné místo, kde mohou vykonávat svou sadhanu. So this army was interesting because it shows different people on different levels and how they were provided for with suitable enjoyment. Takže ta armáda to bylo jako zajímavé složení, protože tam byli různí lidé a bylo zajímavé pozorovat, jak každý z nich dostal ty potřeby, které mu náležely. So the Brahmanas are kinchanana mai bhakti bhajam. They are simply detached from anything other than the worship of the Supreme Lord. Protože Brahmanové jsou akinchananam bhakti, mai bhakti bhajam, úplně odpoutáni od čeho jiného, od všech věcí, které se netýkají služby nejvyššímu pánu. They want only devotional service. Oni chtějí pouze oddanou službu. So gradually our movement is also becoming like the army of Bharat. Takže postupně se to naše hnutí také stává tou jako tou armádou Bharaty. Gradually more and more people seek their level. Postupně více a více lidí hledá ty své úrovně. And some men also want many apsaras. A někteří muži taky chtějí mnoho apsar. And all those pleasures of the soldier. A všechny ty požitky těch vojáků. And others just want a simple cottage for worship. A jiní zase chtějí jenom jednoduchou chatrčku k cívání. Of course. When Srila Prabhupada started this movement, Varnashram was not very developed. Samozřejmě, v okamžiku, když Srila Prabhupada toto hnutí započal, tak Varnashrama ještě nebyla rozvinuta. Because basically he engaged everyone in the process of pure devotional service. V podstatě on zapojil každého do procesu čisté oddané služby. In the Srimad Bhagavatam, in the canto that deals with Dhruva Maharaj, there is the verse, Akama sarva kama va moksha kama udari diti vrena bhakti yogena yayeta purusham param. That says that whether one has material desires or one doesn't have material desires, one should with great force engage in pure devotional service. Ve Šrimad Bhagavatamu, kde je popis příběhu Dhruvy Maharaje, verš a káma sarva kámo, vámo, kša kámo, dárdých a tak dále, který říká, že vlastně ať už člověk má hmotné touhy nebo ne, nemá hmotné touhy, vždycky by měl být zaměstnán v oddané službě pánu. And that, okay. So, okay. So everyone, whether with material desire or without material desire, must take up the process of pure devotional service, and that's how Srila Prabhupada engaged the devotees. Takže ať už člověk má či nemá hmotné touhy, musí se zaměstnat na čisté oddané službě, a to je způsob, jakým učil Srila Prabhupada oddané. Only later, Srila Prabhupada began to stress more about Varnashram. Teprve později Srila Prabhupada začal více zdůrazňovat Varnashram. In the Nectar of Devotion, Srila Rupa Goswami describes the transcendental platform of bhakti. V Nektaru oddanosti Srila Rupa Goswami popisuje transcendentální úroveň bhakti. And he points out that transcendental process of bhakti does not depend on Varnashram. A
říká, že ten transcendentální proces bhakti není závislý na varnašrámě. But that bhakti in itself is perfect, is pure and fully potent. Že bhakti samotná je dokonalá, čistá a fully potent. Plně mocná, plně všemocná. So one who engages 24 hours a day in devotional service is not dependent on varnashram. Takže ten, který je 24 hodin denně zaměstnaný v odané službě, tak ani trochu nezávisí na varnashramě. But when we are not always engaging 24 hours a day in devotional service, then gradually a leaning towards varnashram begins to develop. Ale pokud nejsme zaměstnáni 24 hodin denně v odborné službě, tak postupně se vlastně ta opora o tu varnašrámu začíná rozvíjet. These four ashrams are created by Krishna. Poněvadž tyto čtyři ashramy byly vytvořeny Krishnou. And four varnas and ashrams, actually. Čtyři varny a čtyři ashramy. These four varnas and ashram will naturally manifest among people. A tyto čtyři varny a čtyři ashramy se přirozeně budou projevovat mezi lidmi. Or let's say the inclinations towards that. A nebo spíše řekněme sklony k těm čtyřem ashramům a varnám. The four different inclinations are there. The psychological types are there. Jsou tam čtyři různé druhy inklinací, různé psychologické typy. So then it helps to have the culture in place to give people shelter. Takže tady se hodí mít nějakou kulturu, aby bylo možné dát lidem útočiště. That is, if we cannot fully go into the transcendental culture. To znamená, že pokud nejsme schopni plně vstoupit do té transcendentální kultury. Life in the temple was basically organized by Srila Prabhupada on the basis of full transcendental culture. Život v chrámu byl podle Srila Prabhupády zorganizován plně podle této transcendentální kultury. And the distinctions of varna ashram were almost negligible. A ty rozdíly v té varna ashramě byly téměř zanedbatelné. But life in the world, there it begins to manifest. Ale co se týká toho života ve vnějším světě, tak tam se to začíná projevovat. Varnashram. So, and we see that our movement is gradually changing. A my to pozorujeme, že se naše hnutí postupně mění. From a fully transcendental movement to a movement that is transcendental and that also has varnashram. Z toho plně transcendentálního hnutí, hnutí, které je také plně transcendentální, ale také má v sobě element varnashramy. I'm not speaking out against varnashram. Já tady nemluvím proti varnashramě. But I'm seeing that in a sense some people take a step down. Ale pozoruju to, že v určitém slova smyslu někteří lidé dělají krůček dolů. Because Sri Chaitanya Mahaprabhu was preaching niskinchanasya bhagavat bhajanam mukasya. He was preaching that we should worship the Lord in a niskinchan mood. Že Sri Chaitanya Mahaprabhu kázal niskinchanasya bhagavat bhajanam mukasya, že bychom měli uctívat nejvyššího pána v náladě niškinčana. Varna ashram is a way of life that provides regulated sense gratification. Varna ashrama je způsob života, kde je umožněn regulovaný smyslový požitek. Whereas really the mood of Chaitanya Mahaprabhu is beyond varna ashram. Ale nálada Sri Chaitanya Mahaprabhu a přesahuje varnashramu. Nahum viprana na chanara patir na bivaisya na sudra na hamgriha na varna patir yoga nastamam.
Kintu prodya nikila paramanandari tab der gopi bartapada kamalira dasana dasana das. So here Chaitanya Mahaprabhu takes the position beyond Varnashram. Že v tomto verši Sri Chaitanya Mahaprabhu přijímá pozici, která přesahuje tu úroveň Varnashramy. The position of being the servant of the pure devotees. A popisuje pozici, kdy je člověk služebníkem čistých oddaných. Totally selflessly engaged in service of Krishna. A je zcela nesobecky zaměstnán ve službě Krishnovi. I must say that it is this aspect of our movement that inspires me the most. A musím říci, že tento aspekt našeho hnutí mě inspiruje nejvíce. This aspect of no compromise is the aspect that really inspires the heart. Ten aspekt toho nekompromisování, to je aspekt, který inspiruje srdce. A society where everyone acts according to prescribed principles to regulate sense gratification is good. Společnost, kde každý jedná podle těch předepsaných povinností, a aby byl regulován ten smyslový požitek, je dobrá. But pure devotional service is the part where life gets exciting. Ale čistá oddaná služba, to je ta část, kde ten život začíná být vzrušující. On the platform of pure devotional service, miracles begin to happen. Na úrovni čisté oddané služby se začínají dít zázraky. At that stage, one begins to rely fully on Krishna. A na této úrovni člověk začíná plně záviset na Krishnovi. And one will work with all his capacity for Krishna's purpose and then leave everything to Krishna. A tak bude člověk pracovat s plnou kapacitou pro Krishnu a všechno na Krishnovi nechá. At that stage, Krishna will reciprocate and Krishna will make all kinds of miracles happen. Na této úrovni to bude Krishna opětovat a dovolí, aby se stávalo mnoho různých zázraků. Just like Srila Prabhupada said, I don't know why this miracle happened to me. Stejně jako Srila Prabhupada řekl, já nevím, proč se mě stal ten zázrak. The miracle that he made so many devotees in the West. Ten zázrak, že byl schopen udělat tolik oddaných na západě. I don't know why it happened to me. Já nevím, proč se to stalo mně. Many of my god brothers were very qualified and very learned. Mnoho mých duchovních bratrů bylo velice kvalifikovaných a učených. Why did it happen to me? Proč se to stalo mně? I can only think of one thing. Já můžu myslet pouze na jedinou věc, proč. And that is that I 100% followed the order of our spiritual master. A to je konkrétně to, že jsem na 100% následoval pokyn duchovního učitele. And in this way we see that Srila Prabhupada acted as a pure devotee. A tímto způsobem vidíme, že Srila Prabhupada jednal jako čistý oddaný. By having no personal agenda. Na základě toho, že neměl žádnou osobní agendu. And you know, like, as long as we have a personal agenda, then somewhere Varnashram is needed. Do té doby, co máme vlastně tu osobní agendu, tak či ona ta Varnashrama je zapotřebí. But when we go beyond the personal agenda, then we also go beyond Varnashram. Ale jakmile se zbavíme té osobní agendy, tak se dostaneme za úroveň té Varnashramy. Maybe not externally. Možná nevnějšně. Lord Chaitanya was also a sannyasi. Pan Chaitanya byl také sannyasi. Prabhupada was also a sannyasi. Prabhupada byl také sannyasi. But we are not glorifying Prabhupada for being a sannyasi. Ale my neopěvujeme Prabhupádu za to, že byl sannyasi. He was a sannyasi in the renounced order of life. Byl sannyasi v odříkavém řádu života. Well, that is a big thing. Samozřejmě to je velká věc. Because the current
of the world goes in one direction and the sannyasi goes in the opposite direction. Protože proud světa jde jedním směrem a sannyasi jde úplně opačným směrem. So one can glorify sannyasis. Takže člověk může opěvovat sannyasíny. But unless the sannyasi is a pure devotee, that also doesn't satisfy the heart. Ale do té doby, dokdy ten sannyasi není čistý oddaný, tak to také neuspokojí srdce. So this verse is really calling for pure devotion. Takže tento verš skutečně volá po té čisté oddanosti. And it's that aspect of our movement that is the life of our movement. A tento aspekt je životem našeho hnutí. That is the spirit that sets everything on fire. A to je ten duch, který všude rozmíchává ten oheň. The spirit of sacrifice. Nálada oběti. No personal agenda. Kdy není žádná osobní agenda. Krishna's agenda. Ale je tady pouze Krishnova agenda. And Prabhupada sent his householders to go and preach. Prabhupada posílal své hospodáře, aby kázali. A group to England. Poslal skupinu hospodářů do Anglie. Malati living in a cardboard box with her child in the garage. Malati. For as a room, a big, they made a little room out of cardboard. So it's like a big cardboard box where she stayed. Takže oni udělali pro Malati v garáži takový pokojíček z krabice. Everyone stayed in the garage. Každý byl v té garáži. But she had her own room. Ale ona tímto způsobem měla svůj vlastní pokoj. Because it's a mother and a child. Protože byla matkou dítěte. She got special facility. Díky tomu získala takové zvláštní vymoženosti. And everyone was ready for the sake of preaching. Každý byl připravený v zájmu kázání. Umapati slept under the bridges in Paris. Umapati spal pod mosty v Paříži. And when Tamal Krishna came, then more devotees came and they got a room. Přišel tam Tamal Krishna a více odaných a oni získali pokoj. And they put blankets from one wall to the other, and one side was the Brahmachari ashram, the other side the Brahmacharini ashram. A oni tam dali pokrývky, kterými to rozdělili, a jedna ta část byla Brahmachari ashram a druhá Brahmacharini ashram. Who cared about ashram? Kdo se vůbec staral o ashram? Nobody. Nikdo. That had nothing to do with it. S tím nemělo nic společného. It was all about somehow or other distributing the mercy widely everywhere. Bylo to všechno pouze o tom, jak do široka rozdávat všude milost. And everyone was excited. A každý z toho byl nadšený. Of course, Prabhupada was demanding complete surrender. Samozřejmě Prabhupada vyžadoval úplné odevzdání. And readiness to do anything. A připravenost udělat cokoliv. Oh, the devotees were traveling with Prabhupada on the train through India, ecstasy. A oddaní jezdili s Prabhupádou vlakem po Indii a byla to extáze. It was a long, long train journey. Byla to taková velice dlouhá cesta vlakem. You know, from one side of India to the other. Z jedné části Indie do druhé. But for the devotees it wasn't long enough. Ale pro oddané to nebylo dostatečně dlouhé. They wanted it to go on eternally. Oni chtěli, aby tato cesta pokračovala věčně. But suddenly in one stage, as they stopped in Delhi, one man came on board and he said he had, he could possibly arrange that a temple would be given to ISKCON. A když dojeli do Delhi, tak do toho vlaku nastoupil jeden muž a říkal, že by mohl zařídit nějakou půdu pro stavbu chrámu iskonského. And Prabhupada told Gurudas and Yamuna to get down off the train.
že Prabhupád řekl Gurudásovi a Jamuně, aby z toho vlaku vystoupili. Just like that. Boom. Okay, get down and stay here. Jenom takhle lusknutím prstů běžte ven a vystupte tady. Who would be ready for something like that? Kdo by byl dneska na něco takového připraven? Now we first need to emotionally prepare, physically prepare, you know, find the place where we're going to stay, make sure there is some money, and then, you know, like, well, then we can talk about it, about going there, providing what kind of allowance are you giving every month? Dneska se nejdřív musíme připravit emocionálně, fyzicky, pak se musíme promyslet otázku financí a nakonec zvážit, kolik měsíčně jakoby osoba dostávala. Well, it's okay, because we need it for the baby. Ale to je v pořádku, protože my to potřebujeme pro dítě. Mm-mm, but Malati was staying with the baby in a cardboard box. Ne, ale Malati bydlela s tím dítětem v krabici. So in those days everyone was just living on the standard of pure devotional service. Tímto způsobem každý žil v té době na úrovni čisté oddané služby. We can appreciate that it couldn't last. We can appreciate that it could not last. Můžeme we can appreciate. We can appreciate. We here, all of us can appreciate. Všichni tady můžeme ocenit. That it could not last. Že to nemohlo vydržet. It was too good to be true. Protože to bylo příliš dobré na to, aby to byla pravda. We can understand that they were temporarily uplifted by Prabhupada's amazing Krishna consciousness. Můžeme chápat, že oni byli dočasně pozdviženi Prabhupádovým vědomím Kršny. And that sooner or later they would meet themselves. Ale dříve nebo později oni potkali taky sami sebe. So we can understand why that level of surrender didn't continue. Takže můžeme chápat, proč ta úroveň toho odevzdání potom už nepokračovala. But at the same time, we must say that amazing spirit of just preaching Krishna consciousness was just most wonderful. A v té tu samou chvíli chápeme, že tento úžasný duch vědomí Kršny byl na nejvýš úžasný. It made the movement so exciting. Protože toto hnutí udělalo tak vzrušující. And when we start to go back more and more to living a life somewhere in a varna and somewhere in an ashram, I'm sorry to say it, but sometimes it looks so boring. Ale když jdeme zpátky k tomu, že žijeme někde v té naší varně a v tom našem ášramu, tak je mi líto, že to musím říct, ale je to tak či onak trochu nudné. Let's change the world. Že pojďme změnit svět. Huh? I mean, and we're all part of it, you know, of a revolution, and it's happening. Stajme se součástí revoluce, která se tady bude dít. Every day, every moment, all the time, it's happening. Každý den, v každém okamžiku se děje. Anyway, that mission is still alive in this movement. Takže tak či onak, tato mise je stále v tomto hnutí naživu. And those who are part of that mission, they are alive. Ti, kteří jsou součástí této mise, ty jsou naživu. And those who are not so much part of that mission, they're struggling. A ti, kteří nejsou tolik součástí této mise, ti zápasí o přežití. But anyway, struggling or not, this is our movement. Ale nevadí, ať už zápasíme o přežití nebo ne, to je naše hnutí. A movement full of mercy. Je to hnutí plné milosti. And everyone is getting it. A každý ji získává. So in that way, it's wonderful.
Takže tímto způsobem je to úžasné. But a little bit of that spirit of sacrifice, a little bit of that transcendental adventure spirit, why not? Ale trošku toho duchu té oběti a toho transcendentální nálady, proč ne? It's exciting. Je to vzrušující. And isn't that what life is meant for? Není to snad to, pro co je život určen? Isn't life meant to be a little bit exciting? Není snad určen život k tomu, aby byl trošku více vzrušující? I think so. Já si myslím, že to tak je. So therefore, it is nice to read about these transcendental personalities in this verse. Takže proto je pěkné číst o těchto transcendentálních osobách v tomto verši. Because that has always been the spirit that brought life to human society. Protože to byl vždy ten duch, který do lidské společnosti vnášel život. That spirit of akinchanana mai bhaktivajam, just having no personal agenda and serving Krishna wholeheartedly. Tento duch akinchanana mai bhaktivajam, kdy nemáme žádnou osobní agendu a jenom chceme čistě oddaně sloužit Krishnovi. So any questions, any comments? Že nějaké otázky nebo komentáře? Looks like the whole atmosphere of the society is more that everybody is more concentrated on himself. Yeah. Is it not his combat? No. Society as a whole, in general. So from children, from the youth, are more self-concentrated and conscious. And before we had more like community life and exchanges, friends. So, not as an excuse, does it affect somehow the way we have to approach and preach and present Krishna consciousness to create the same enthusiasm? Okay. You're speaking about the Zeitgeist, right? Zeitgeist is a word that is used for that every period of time has a particular mood. Can I translate his question? Maybe. Takže, nebo chceš to říct opravdu teď? Já myslím, že v dnešní společnosti, v dnešní době vypadá, že jsou lidi ještě už od malička více koncentrovaní na sebe, když to dřívit, dělat více ta přátelství, komunita a tak dále. Takže jako, jak za daných podmínek prezentovat Krishna vědomým způsobem, aby jsme vytvořili stejné nadšení, tak jako to bývalo dřív, vzhledem na změnu jako trošku prostředí. So I said he's speaking about the Zeitgeist, you know, which is a word which indicates that every period of time has its own mood. Takže já jsem se stahoval k tomu, že každá část Zeitgeist. You don't translate that, you just use the word. Zeitgeist. I didn't translate it either, did I? I speak English, I use a German word. Because it's a universal word. Even in the Czech universities they know it. Zeitgeist. Že to je duch doby vlastně, v překladu a... You translated it. Disobeyed the order of his scripture. Anyway, what to do? Well, there can be a presentation according to time, place, and circumstances. Že můžeme to prezentovat podle místa, času a okolností. And that can be useful. A to může být užitečné.
But if we lose ourselves in that, then it becomes something like, where the actual a gift comes in, and it takes six men to carry in the box. And when you open it up, there is something inside the size of a pea. Ale mohlo by to dojít do bodu, kdyby vlastně jsme měli takovou obrovskou krabici, kterou by neslo šest mužů. A kdyby se ta krabice otevřela, to by byla malá krabička, která by byla veliká jako hráši. I mean, that may be nice for a joke to give someone a gift like that. A to může být možná jako dobrý vtip dát někomu takový dárek. I mean, you give your wife a ring and, some guys come in carrying this huge box inside, the thing is opened up, and in the end there's a ring. Jako když dáte své manželce dárek, obrovskou krabici, a ona to potom otevírá a uvnitř je jenom ten malý prstýnek. Or I went with Indra Jumnamaraj for a lunch, and he comes in and he has flowers, and he gives the lady flowers, and he says, I guess I'm the only sannyasi who's ever given a lady flower. Jako Indra Jumna Maharaj, který má sebou květiny a rozdává dámám květiny, a říká, myslím, že jsem jediný sannyasi, který dává dámám květiny. And then he gave the family this box, and they unpacked it, and inside there was a tiny little piece of Prabhupada's chapa. A pak dal jiné rodině takovou velkou krabici, a když to otevřeli, tak tam byl jenom takový maličký kousek pro Prabhupada čaru. You can understand that they sponsored the Polish tour for going to Australia. After that. Můžete chápat, že oni vlastně sponzorovali polskou turu, aby se vydala do Austrálie. Yeah. Anyway, so you can put a lot in the packaging, but if our movement is only about packaging and not about the substance, then I think we're missing the point. Takže tam můžete dát mnoho těch různých obalů, ale pokud by naše hnutí bylo jenom o tom, jak to zaobalit, tak a nebude tam ta podstata, tak myslím, že přicházíme o tu pointu. Prabhupada did something about packaging. Prabhupada to taky nějakým způsobem se staral o ten obal. He writes in the purpose of the Chaitanya Charitamrita that in the Western world he's ready to adjust a few things in the external form of things. V Chaitanya Charitamrita ve významech píše, že v tom západním světě je ochotný nějaké věci uspůsobit. And for example, on a day like Gaur Purnim, when the fast was broken, Prabhupada was ready to serve grains. Například den, jako byla Góra Purnima, když se přerušil půst, tak byl Prabhupád připraven sloužit obilí. But like in India, the Gaudiya Math, no question, right? It's like eat Ekadasi type of prasadam in the evening, and the next day only eat grains, otherwise it's big drama. Ale v Indii, v Gaudiya Mathu, by to bylo velké drama, protože oni můžou jedině přerušit Ekadasi preparací a teprve další den jíst obilí. So Prabhupada made some adjustment like that according to the time and place and circumstance. Takže Prabhupada udělal také nějaké uspůsobení v tomto směru podle místa, času a okolností. He allowed ladies to stay in the temples. Dovolil, aby dámy bydlely v chrámech. Which had not been done before. A to předtím nebylo provozováno. He invented the Brahmacharini ashram. Vynalezl nebo ten Brahmacharini ashram. Because in the Vedic culture, ladies would stay at home with their devotee parents. Protože ve védské kultuře dámy zůstávaly doma se svými rodiči odanými. So he made some adjustments for the Western world. Takže udělal nějaké uspůsobení pro ten západní svět. But his main thing was to just give it as it is. Ale jeho hlavní pointa bylo prostě dát to jenom tak, jak to je. Pure devotional service. Jako čistou oddanou službu.
Everywhere and anywhere and always just trying that. Všude a kdekoliv se pokoušel jenom dělat toto. And while in the 60s protesters against the Vietnam War were singing 1, 2, 3, 4, what are we fighting for? That all against war. A když v 60. letech ti lidé, kteří demonstrovali proti ve válce Vietnamu, zpívali tu píseň 1, 2, 3, pro co vlastně bojujeme? Prabhupada just preached Bhagavad Gita. Arjuna has to fight. Tak Prabhupada prostě jenom kázal Bhagavad Gita a říkal, že Arjuna musí bojovat. So we don't see that Prabhupada was like a real bridge preacher. Takže nevidíme, že by Prabhupada byl vždycky jenom takový kazatel, který tam dělá ty mosty. What we see in Prabhupada was just that he was anywhere and everywhere presenting Krishna consciousness in a non-compromised way. Naopak vidíme, že Prabhupada prezentoval vědomí Krishny takovým nekompromisním způsobem. And that he was just ready to say, we're not Hindus. A byl připraven říct, my nejsme Hindus. Whereas nowadays, you know, think like, well, if we say we are Hindus, we could get a lot of money. Ale dneska, když bychom řekli, že jsme Hindus, tak možná bychom dostali hodně peněz. Oh. But Prabhupada simply would say, Hindu? What is Hindu? Prabhupada prostě jenom řekl, když se ho ptali Hindu, řekl, co je Hindu? So what is that? That word is not found in the scripture. Co to je? To nikdy nenajdete v písmech. Huh? Every time. When, you know, that would come up, and he would just say, Hindu, that's a Muslim word. Shindu, the people from the Shindu. Když se ho na to ptali, tak říkal, Hindu, to je muslimský název, jako když oni vyslovovali Sindhu. Yeah, you can understand they had some sort of accent, like Sindhu, slow way of Sindhu. And then eventually it became Hindustan. Takže můžeme chápat, že tam byl nějaký druh akcentu, kdy z toho Sindhu postupně vzniklo Hindu a vyvinul se ten Hindustan. But Prabhupada never compromised to flatter others or to satisfy them so that they would more easily accept Krishna consciousness. Ale Prabhupada nikdy nedělal kompromisy v tom, že by někomu lichotil, jenom aby něco získal pro vědomí Kršny. He would just speak strongly. On naopak mluvil velice mocně. Sometimes he was tactful. Někdy byl taktní. In Calcutta, when the Naxalites, that means terrorists, attended the program, and you know, they are the kind of guys that throw bombs. V Calcutta, když tam teroristé navštívili program a měli tam lidi, kteří vlastně byli schopni ukládat bomby. Then Prabhupada was tactful and calmed them down. V ten okamžik byl Prabhupada taktní a uklidnil je. Then he pointed out, you know, there is a time to speak strong, and there's a time to be tactful and so on. So it wasn't like insensitive, you know, that Prabhupada was just like a fundamentalist. Takže poukázal na to, že je čas na to, kdy má člověk mluvit mocně a kdy má být taktní, takže prostě Prabhupada nebyl jenom fundamentalista, který by pořád mluvil. It wasn't that Prabhupada was conservative. Nebylo to také tak, že by Prabhupada byl konzervativní. As was said in some hippie newspaper that he was a more conservative type of swami. Jako bylo řečeno v jednom takovém hippie novinovém plátku, že byl takový druh konzervativnějšího svamiho. Because he was speaking out against drugs. Protože mluvil proti drogám. But Prabhupada was saying conservative we are not. Ale Prabhupada říkal konzervativní, teda rozhodně nejsme. Otherwise, why would we have come here? Protože kdybychom byli, proč bychom sem vůbec chodili? So Prabhupada was ready to adjust to where needed, but as far as the substance, he gave that, and his main interest was to give the substance. Takže Prabhupada byl schopen udělat nějaké uspůsobení, ale jeho hlavní misí bylo vlastně předat lidem tu podstatu.
So these days, you know, I think we're making a lot about the form. Takže já si myslím, že dnes příliš dbáme na tu formu. About the packaging. Na ten obal. We're saying now you have to do different packaging than in the 70s, you know. Říkám, že teďka musíme tomu dát jiný obal než v těch 70. letech. And it's very important because the old packaging doesn't work. A je to velice důležité, protože to staré balení už prostě nefunguje. I'm not sure if it doesn't work. Já si nejsem jistý, jestli to nefunguje. I always thought that when the high level men go down to the lower level, then it will work. Já jsem si vždycky myslel, že když člověk na vysoké úrovni se stoupí na tu nižší úroveň, pak to bude fungovat. I think so. I think when qualified preachers are ready to meet the public, then it will work. And that really doesn't matter so much, you know, like how you present this way, that way. People will be impressed. Myslím, že když kvalifikovaný kazatel vyjde vstříc lidem, tak na lidi to udělá dojem a nezáleží na tom, co vlastně použije. So basically I think if we present our movement in an uncompromised way, that will be successful. Že v podstatě, když budeme prezentovat naše hnutí takovým neředěným způsobem, tak to bude úspěšné. If we faithfully live the teachings, then it will work. Když budeme věrně žít podle toho učení, tak to bude fungovat. There's one saying, it says, the religion that marries the spirit of the age will be a widow tomorrow. Je jedno překladlo, že náboženství, které se vlastně vdá nebo ožení s tím duchem doby, tak bude zítra vdovou. Because the spirit of the age will die soon. Protože ten duch té doby brzy odemře. Any other question or comment? Any other question? You actually mentioned that if one has this spirit of pure devotional service, it doesn't have to look differently externally, different and externally. We don't have to defend. No, that it doesn't have to look externally different. Yeah. From the, you know, person who is in one Russian dharma, you know, peacefully. So, but it seems to me that it's actually very much like external change also it needs if one wants to depend fully on Krishna, and usually it's also means that maybe you don't have a job or something like Yeah. Well, we never had a job. We always used to think that jobs were not for Hare Krishnas. Yeah, that's what we used to think. Jobs. I mean, a devotee is a job. As soon as there was a devotee, you had a job. I mean, serious, up till 1985, right? I mean, I can't think of a devotee with a job. I mean, of course there were some, you know, like Chayananda had a job, Aitreya Rishi had a job. There were devotees who had a job, but you sort of looked at them like, you know, they have a job. No, really. Oh my God. Yeah, no job. I've never had a job since I became involved in the Hare Krishna. Maharaj zmínil, že ten, kdo žije jako v tom duchu čistý oddaný služby, tak nikdy to nemusí být jakoby vnějšně jiný, než ten, který žije v rámci Varnashram Dharmy. A pak ještě jsem to doplňovala, jakože třeba ten prostě většinou to znamená třeba nemít práci. Maharaj to potom jako začal rozvíjet. No. Maharaj to potom komentoval, že vlastně že dřív vůbec nepřicházelo v úvahu, aby oddaní měli nějakou karmí práci, až do roku 85 a... Sorry?
95, jo? 85? Yeah, 95. And... potom vlastně... I lost the line, sorry. Good. Tell me, just don't translate this part. No, now I remember. Oh. A když Jayananda a Atreya Rishi měli práci, takže na ně se dívali jako, oni mají práci, opravdu, oni mají práci, to je divný. Alright, thanks. Now I lost my line. the question was about jobs and these things. Yeah, of course Bhaktivinoda Thakur had a job. Samozřejmě Bhaktivinoda Thakur měl práci. So, you know, it's okay to have a job. Je to v pořádku mít práci. But it's also okay to not have a job. Ale taky v pořádku nemít práci. And in fact, you know, you can actually live without a job. It's possible. Ve skutečnosti je možné žít bez práce. You can also get a house and just put a sign on there, you know, Hare Krishna temple or something like that, and start preaching. Můžete mít například dům a dát tam nějaký nápis Hare Krishna chrám a začít kázat. And you know, I mean, that's what Prabhupada did. Basically, open a storefront, call it Matchless Gift, and start preaching. To je to, co dělal Prabhupada, tedy vlastně otevřel ten obchůdek Matchless Gifts a začal kázat. And he didn't have a job. A on neměl práci. But he was feeding everybody who came. Ale krmil každého, kdo přišel. And people began to give donations. A lidé začali dávat příspěvky. That still works, that model. A to stále funguje, tento model. I'm convinced that it still works today. It's not outdated. Can be done. Jsem přesvědčen, že to stále dnes funguje, že to není zastaralé, že to může být. But yeah, who's ready for that? Ale kdo je pro to připraven? That is another matter. To je jiné téma. Because really, like, you know, now we are much more normal than we used to be. Dnes jsme mnohem více normální, než jsme byli. I mean, people definitely sometimes still look like, actually yesterday I was walking and there was this person who was sort of looking, well, I had a coat, and then looking down at my dhoti, looking up and looking down again, like so a few times a body scan, you know. So then you know, okay, they got a problem with my dress. Jako včera jsem potkal osobu, která se nejdřív dívala na moji vrchní část oděvu a potom na moje dhoti a pak zase zpátky a zase zpátky a zase zpátky, takhle mě jakoby skenovala, jakoby takhle. And it's sort of, it's a way to let you know, without saying anything. Takže je to způsob, jak člověku naznačit, že něco jako není v pořádku, aniž by ta osoba něco řekla. But Kirtananda was put into a madhouse. Ale Kirtananda byl zavřen do blázince. Because he walked in a dhoti. So it's not as bad these days as it used to be. Protože chodil na veřejnosti v dhoti, takže už to není tak špatné, jako to kdysi bylo. I mean, when I first saw devotees, I really thought they came from another planet. A já, když jsem poprvé viděl odané, tak jsem opravdu myslel, že přišli z jiné planety. I was sure. Já jsem si o tom byl jistý. They were not humans. Že nebyli lidé. They were definitely extraterrestrials. To byly definitivně mimozemšťané. I mean, look at Madhu Pandit. Když se jenom podívej na Madhu Pandita. He looks like he's from another planet. Vypadá jako, že z jiné planety. Doesn't he? Nevypadá snad. Anyway, we need all kinds of approaches. Nevadí, v každém případě potřebujeme více různých přístupů. So it's fine, you know, like Prabhupada did allow various indirect approaches.
a Prabhupád dovolil různé ty nepřímé způsoby. In Hong Kong they did yoga to attract people. V Hongkongu dělali jógu, aby přitáhli lidi. And Prabhupada said it was okay. Prabhupád řekl, že to je v pořádku. And then of course bhakti came in. A potom samozřejmě vstoupila bhakti. So if we do these indirect things, it's okay, but don't wait too long with the bhakti. I mean, after a while, the bhakti's got to come in, and you know, if we're too afraid to, if it never comes in, or if it comes in a watered-down form, sooner or later we have to give it to them as it is. Že bychom neměli čekat příliš dlouho tím, že budeme dělat jenom ty nepřímé způsoby kázání, ale dát jim tu bhakti. A pokud možno jim nedávat bhakti v naředěné podobě, ale takovou, jaká je. Prabhupada didn't mind preaching in plain clothes, but he said they should wear tilak and flag. He called it flag, the seeker. Right? Tilak and flag. Prabhupádovi nevadilo, když udaní kázali v tom karmí oděvu, ale říkal jim, že by měli nosit tilak a vlajku. Říkal vlastně sice, říkal vlajka. Anyway, things have in Prabhupada's presence also taken a shape, you know what I mean? And it wasn't always tilak and flag. Takže i v Prabhupádově době, sorry, I didn't understand point. Maybe someone else who can help sometimes when the translation takes too long. Then my brain shuts down. Brain shut down. To to taky upravilo už i to za Prabhupády, že ne vždycky měli tilak a ne vždycky měli tu vlajku. Jai. Okay, that was it. Everyone got it. yeah, so you understand, like I'm open to everything, as long as it gets down to the substance, because it's the substance that's going to do it, not the packaging. Že jsem otevřený všemu, dokud se dojde k té podstatě, protože ta podstata, ta to může změnit, ne ty obaly. So I don't mind, you know. Santa Claus suits or yoga track suits or whatever it takes. Že jakýkoliv druh oděvu budete mít. As long as we make people chant Hare Krishna. Dokud budeme schopni lidi přimět, aby zpívali Hare Krishna, tak je to v pořádku. And tell them about four regulative principles. A říct jim o čtyřech regulativních principech. And sooner or later we want them to read the Bhagavad Gita as it is. A dřív nebo později chceme, aby se taky přečetli Bhagavad Gita, jakou jaká je. And then you can be so careful, but in you know, to indirectly present, but then when you present it straight, some people will not like it. A taky můžeme být velice opatrní, jak to prezentovat takovým nepřímým způsobem, ale když nebudeme přímí, tak některým lidem se to nebude líbit. But some people will very much like it, that it's some finally something straight. A některým lidem se bude opravdu wishy-washy watered down swami ever like had been to town. Jakýkoliv takový podvodný svami tam se potuloval městem. The yoga scene was in full bloom in Amsterdam in the 70s. V těch 70. letech ta jogová scéna byla v plném rozkvětu. I was working in this center and they had different halls and they had like a different type of yoga in every hall. Já jsem pracoval v centru, kde měli mnoho různých místností a v každé té místnosti provozovali různé druhy jógy. Kundalini, Hatha yoga, you know, yoga vidya, yoga this, yoga that, everything was there. Kundalini, Hatha yoga, různé druhy jógy tam byly. And there was the white room where you could meditate. Byla tam bílá místnost, kde jste mohli meditovat. Everything white. Všechno bylo bílé. With a light. Se světlem. The white light. Bylo tam bílé světlo. And it was all one. Takže všechno bylo jedno. And it was also wishy-washy. A taky to bylo taková vymejvání. Nestané nemastné. Yeah. And then, you know, like when finally the devotees came and it was straightforward, it's just like, fresh air, something real, you know? A když potom konečně
přišli o daní a bylo tam něco takového přímočarého, tak konečně, můžeme dýchat nějaký čerstvý vzduch. I loved it to get something that was not compromised. A já jsem to miloval, že jsem konečně získal něco, co nebylo zkompromisováno nebo zředěno. And if I think of someone like, so many devotees were like that, you know. A mnoho jiných odaných bylo ve stejné situaci. Like for example, our Suhota Maharaj, he was a no compromise man, you know, no compromise. Jako například náš Suhota Maharaj, on byl muž, který nedělal žádné kompromisy. So if you preach no compromise, you're going to get no compromise people. Takže když kážete žádný kompromis, tak získáte také lidi, kteří nehledají žádný kompromis. So I'm a little bit afraid that when we are taking that principle, that if we are packaging too much, that we're going to get people who also are not so in that no compromise spirit. Že já se obávám, že když budeme při tom kázání ty věci příliš zaobalovat, že taky získáme takový druh lidí podle toho. So I see scope for bridge preaching, but it has its, it shouldn't become the only thing we do. It should be a peripheral activity. Takže vidím, že je tam nějaký prostor pro to kázání, které je jakoby takovým můstkem, přechodem, ale nemělo by to být popředí, ale spíš v ústraní. And I think that you know, I think that our movement needs a core group that just sticks to straightforward presenting this movement. Myslím, že naše hnutí potřebuje takové tvrdé jádro, které prezentuje přímo čaře toho hnutí. As Prabhupada did. Tak, jak to Prabhupada dělal. And I think each time we start doing that, that it's like the phoenix arising from the ashes. A pokaždé, když to děláme, začneme dělat, tak je to jako když ten fénix vystane z popela. I think that's when new life will return to the devotees. A to je okamžik, kdy se odaným vrátí, navrátí nový život. I think when we start to preach, the more direct we preach, the stronger we feel. Protože čím příměji kážeme, tím silněji se cítíme. You gotta be very strong to preach always in an indirect way and internally remain very strong. Musíte být velice silní, abyste vždycky byli schopni kázat nepřímým způsobem a přesto si zachovat tu vnitřní sílu. It's addressed in the Bhagavatam. If Vyasadeva preached indirectly, he wasn't satisfied. And Narada Muni came and basically told him, preach directly and write the Bhagavatam. Stejně jako se to, je to popsáno ve Šrímad Bhagavatamu, kdy Vyasadev kázal nepřímo a nebyl spokojen a potom přišel Narada Muni a řekl mu, aby kázal přímo. So, anyway, those are some thoughts I have on the matter, without trying to be judgmental. Takže nevadí to, to jsou nějaké myšlenky, které mám na toto téma, než bych se snažil někoho soudit. Okay, the man with the stars and stripes. Just one information for your pleasure and satisfaction, that today we are receiving books to the, our storehouse, I mean 50,000 Prabhupada's Lilamritas. 50,000 Lilamritas are coming today into the storehouse. 50,000 Lilamrit přišlo do skladiště. That's nice. Okay, something to do. Okay, time is up. Thank you very much. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Jai.